Ahoj! Vítejte u videonávodu od kanclu. V tomto návodu se dozvíte, jak přidat do tiskárny adresu pro skenování do vašeho e-mailu. Pojďme na to. Přejdeme na webovou adresu tiskárny. IP adresu nalezneme na tiskárně. A to tak, že z domovské obrazovky přejdeme na nástroje a poté na informace o zařízení. Zvolíme Store Address. Poté New Registration a e-mail. Vyberte si jméno, jaké chcete mít v adresáři na tiskárně. Zaklikněte tlačítko Main, aby se vaše adresa zobrazovala v hlavním adresáři. Do kolonky zadejte vaši e-mailovou adresu, na kterou chcete skenování posílat. Tím máme jednu adresu na skenování nastavenou. Zde můžete jakoukoliv adresu v adresáři tiskárny upravit nebo i odstranit. A máme hotovo. Díky, že jste koukli na návod od kanclu. Kdybyste si s něčím nevěděli rady, ozvěte se nám. Rádi pomůžeme.